Po rok a půl trvající rekonstrukci se o uplynulém víkendu otevřela veřejnosti dominanta Hradce Králové opravená Bílá věž. Nová podoba věže nabízí při prohlídce řadu překvapujících momentů a zcela jistě vás zasáhne. Novinkou není jen multimediální informační centrum uvnitř věže, ale i neopakovatelný tunu vážící skleněný model věže umístěný uvnitř stavby. Nebo třeba fakt, že se během prohlídky dostanete na dosah jednomu z největších zvonů v Česku. Nechci tvrdit, ale myslíme si, že to je světový unikát, že takhle velký skleněný model architektury prostě na světě není. Jedná se o 3,6 metru vysoký a přes jednu tunu vážící skleněný model z optického skla. Právě proto, aby krásně vedl ještě světlo, on umí měnit barvu svoji právě díky vedení toho světla. A co k tomu říct víc? Prostě je to těžká práce, byl to náročný projekt a jsme rádi, že ta úvodní vize, kterou jsme měli, je naplněna. Po restaurování se do věže také vrátil vzácný hodinový stroj z roku 1829. Opravenou Bílou věž si o víkendu prohlédly stovky návštěvníků i vedení města a reakce byly pozitivní. Já nemám ani slov, mi se to tak strašně líbilo, že nedávno jsem byl ve vile Tugendhat, kde architekt Ries myslel na podobné detaily při tvorbě v roce 1933. A to, co tady předvedl pan architekt Chmelík a dozor památkářů a stavební firma, mě to strašně vracelo toho Brna, když jsem viděl tu dokonalost a to, co tady dokázali spojit ještě s tou moderní technikou, modelací prostředí. A já jsem hotový z toho úplně. Bílá věž dostala díky rozsáhlé rekonstrukci a především díky citlivému architektonickému zpracování punc výjimečnosti. Ta věž opravdu nebyla úplně v nejlepším stavu. A já sám mám pocit, když na ní strávím třeba hodinu, že se cítím lépe. Kdyby tohle bylo u návštěvníků, budu nesmírně rád. Bude otevřeno denně, celoročně, kromě Štědrého dne a Silvestra. Otevírací doba je od 9 do 18 hodin. Cena pro dospělého je 60 korun a pro děti od 6 do 15 let 40 korun. Náklady na opravu dosáhly 53 milionů korun bez DPH a téměř 2/3 nákladů uhradila dotace z fondu Evropské unie.